Ahoj, já jsem Honza, já vás vítám u dalšího videa. Dnes to bude recenze na film Vlastníci. Komedii Vlastníci natočil Jiří Havelka, napsal k ní scénář. Ta vychází v původně z divadelní hry, divadelního uskupení Vod 105, které vlastně ta divadelní hra se jmenuje Společenství vlastníků. Je to tedy komedie, která se ale postupem času mění v docela vyhrocené drama. No tím, že je to i vlastně podle divadelní hry, tak se to všechno odehrává v podstatě v jedné místnosti, kolem jednoho stolu během zasedání vlastníků určitých bytových jednotek v jednom domě. Teda probíhá schůze, která samozřejmě teda má s nějakým způsobem vyřešit takové ty základní problémy, jako je výtah, plyn, voda a tak dále, ale samozřejmě nakonec se to během těch 97 minut motá spíše kolem jiných věcí. Režisérem je Jiří Havelka, pro kterého je to režijní debut, jako filmový teda myslím. On sám má vystudovanou režii alternativního a loutkového divadla, je to tedy pro něj úplně jako debut filmový, jinak je spíše hercem ve filmu a samozřejmě teda režisérem divadelním, ale ve filmu opravdu spíše hraje. A já tu teď nejspíš vyjmenuji více herců, než je u mě úplně jako obvyklé, protože tam jsou v podstatě důležití všichni, kteří u toho stolu sedí. Takže nějak jako postupně Tereza Hramba, Vojtěch Kotek, Dagmar Havlová, Jiří Lábus, Pavla Tomicová, Ondřej Malý, Klára Milíšková, Krištof Hádek, Stanislav Majer, David Novotný, Andrej Polák, Ladislav Trojan, Jiří Černý, Mária Sava a Halka Třešňáková. No a tím jsem v podstatě vyjmenoval celou vlastně všechny herce, kteří v tom filmu hrají, když ještě vynechám ty malé děti, které tam jsou. A to opravdu v podstatě až na Halku Třešňákovou, která je tam jenom taková jako správkyně, tak tam všichni mají docela důležitou roli. Je to vyloženě konverzační komedie nebo konverzační drama, která nějakým způsobem zachycuje to, co prostě spoustu lidí zná, je to jako v podstatě ze života, ale podává to jako velmi chytrým, inteligentním způsobem. Je to velmi dobře napsané, v podstatě, což se můžete i dočíst jako na internetu, například se uvádí, že přirovnává se to nějakým způsobem ke třeba Kulovému blesku, obecně prostě ke komediím třeba Smoljaka se Svěrákem. A prostě drží se to tady tohohle, což je trošku něco jiného než to, co se aktuálně točí v Česku nejvíc, což jsou romantické komedie, kdy ne samozřejmě asi u všech, ale kdy to většinou nebývá ani romantické a komedie už v podstatě vůbec ne. No ale to je teďka trošku něco jiného, i když to s tím souvisí, protože ti vlastníci nějakým způsobem jdou do kin konkurovat, řekněme, těmto komediím. Bylo by hrozně fajn, kdyby přišlo mnohem více lidí na vlastníky než na ty ostatní, protože ty vlastníci si to prostě zaslouží. Samozřejmě každý herec, každá herečka zastupují nějakým způsobem takovou jako zvláštní individualitu, každý je nějakým způsobem třeba podivín, někdy je to jako samozřejmě trošku přehnané, ale je to jako docela jasné, že nějakým způsobem musí být ty postavy výrazné. Pokud já teďka řeknu teda něco, co je sice docela předvídatelné, ale pro jistotu zase pro ty spíš, co to viděli, že na jedné straně teda sedí Jiří Lábus, který je tam teda jako často jako ten, řekněme, komunista. Takže ten má sice rád dřívější časy, ale je to zase takový jako řekněme prospěchář, který nějakým způsobem z toho samozřejmě velmi dobře těžil z těch předchozích časů. A na druhé straně v čele sedí zase jakoby opační, což jsou jako tam dva bratři, podnikatelé, takoví ti developeři, kteří zase naopak sice taky se tváří, že to všechno dělají pro dobro, stejně jako vlastně postava Jiřího Lábuse, ale nakonec to dělají také vlastně pro svůj vlastní prospěch, takže nakonec, byť jsou úplně opační, i tak sedí u toho stolu, tak jsou si s tím strašně podobní. Ten film opravdu začíná jako komedie, ale samozřejmě nějakým způsobem to začíná ta atmosféra houstnout s přibývajícím časem, protože tam nic nefunguje podle plánu, opravdu jako se zastavují, řekněme, hádají se nad úplně zbytečnostmi a všechno se nějakým způsobem komplikuje, dochází tam jako docela ostrým výměnám mezi postavami. Ono opravdu jako každý tam zastupuje nějakou odlišnou, řekněme, postavu. Samozřejmě jako velmi vymezeně, nebo ne úplně vymezeně, ale je to jako jasné, aby tam bylo prostě zastoupeno nějakým způsobem různé individuality, různé chování. Nakonec samozřejmě z té schůze nemá, nebo ta schůze nějakým způsobem neproběhne a všechno se to
podstatě zvrtne v jednu velkou, řekněme, slovní přestřelku, kdy se vyřizují různé jako účty, nejenom samozřejmě mezi sousedy, ale i mezi třeba manželi, je to prostě jako celé dost ke konci až skoro depresivní, ono nakonec to nekončí zase tak pozitivně na to, že to je komedie, ono v podstatě to komediálně začíná, ale čím opravdu dále jsme, tím více je to spíš jako nějaké drama, které se i něco vypovídá o určitém, jako řekněme, společnosti nebo o lidech. Ten film má také velkou výhodu v tom, že dává jako naprosto jasně vyniknout některým hercům. Tam jako fakt všichni předvádí úplně skvělý výkony. Někteří sice třeba nedostávají tolik prostoru, obzvlášť třeba Ladislav Trojan je tam vyložený jenom v pozadí, ale prostě u každého máte pocit, že i tak předvádí to skoro své nejlepší, nebo to nejlepší, opravdu třeba Tereza Ramba hraje výborně, musím říct. Abych to nějakým způsobem zrekapituloval, ten film samozřejmě není úplně bez chyby, jako jsou tam věci, které bych třeba už asi tam ani nedával, nebo nějakým způsobem vystřihnul, ale obecně, kdybych to měl brát takhle, tak to bylo velmi milé překvapení. Byl jsem velmi rád, že jsem právě konečně viděl něco jiného, než to, co nám předkládá v komediálním žánru v podstatě naše kino pořád dokola. Tady se opravdu jako něco odlišuje a dělá to naprosto vědomě, prostě jinak. Takže to fakt možná v tomto roce, byť samozřejmě jsem neviděl ani zdaleka všechno, co se v Česku natočilo, tak v tomto roce jedna asi z nejlépe napsaných komedií, která je opravdu prostě v několika směrech zábavná, ale v několika směrech i docela depresivní. Takže to je ode mě asi pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, dejte odběr. Když tam mi klidně do komentářů napište, co si o tomhle filmu myslíte. Ještě bych dodal, že mě můžete sledovat na Československé filmové databázi, kde hodnotím spoustu filmů, i ty, na které nejsou recenze. Stejně tak mě můžete sledovat na Instagramu, odkazy dám dolů do popisku. A teď už tady se můžete podívat na moje další videa, jsou tam různé recenze, ať už to byl Doktor Spánek, Joker, Nabarvené ptáče a spoustu dalších. Tady se můžete podívat na mé rozhovory, například poslední byl s režisérem Václavem Marhoulem. Tady se můžete podívat na mou maturitní četbu, nebo respektive rozbor maturitní četby a tady mi můžete dát odběr. Já vám děkuju a ahoj.